Čína tajila informace o závažnosti epidemie koronaviru, aby si mohla vytvořit zásoby zdravotnického materiálu. Vyplývá to z uniklé zprávy amerického ministerstva vnitřní bezpečnosti, o které píše agentura AP. Tajné služby naopak nemají informace o tom, že by virus unikl z čínské laboratoře. A já teď po Skypeu zdravím sinologa a šéfa projektu Synopsis Martina Hálu. Dobrý den. Dobrý den. Může Čína za koronavirovou pandemii? No, to je samozřejmě velmi široká otázka. Nepochybně v mnoha směrech vláda v Čínské lidové republiky pochybila v těch původních fázích pandemie. A možná by bylo přesnější se tázat, zdali spíše než za tu pandemii jako takovou, zdali může za to její nekontrolovatelné šíření v těch původních fázích. A tam myslím, že ta odpověď by byla asi ano. Změnili nějak váš pohled ty poslední zprávy o tom, že virus nejspíš neunikl z laboratoří ve Wuhanu? Ne, nijak zvlášť, protože ty teorie o tom, že ten virus mohl uniknout z té biotechnické laboratoře ve Wuhanu, od samého počátku byly poměrně spekulativní. Vlastně jsme nikdy neviděli žádný definitivní důkaz, že by tomu tak mohlo být. Je to stále ještě teorie. Nemůžeme to ani plně vyvrátit, protože je stále docela dobře možné, že mohl uniknout z té laboratoře, nikoliv snad jako nějaký člověkem upravovaný virus, ale prostě jako virus, s kterým se v té laboratoři experimentovalo, což se dělalo, to víme. Čili vlastně musíme konstatovat, že v tomto okamžiku nemáme důkazy ani tak, ani tak. Ty důkazy tvrdí, že má například americký ministr zahraničí Mike Pompeo, který ještě v neděli říkal, že v podstatě nepochybuje o tom, že virus z té laboratoře ve Wuhanu pochází. Já se obávám, že současná americká administrativa se trošičku dostává do toho soukolí předvolebního boje ve Spojených státech a samozřejmě Čínská lidová republika, pandemie jako taková, se stává jedním z velkých volebních témat a že představitelé současné administrativy někdy jsou schopni jak si prezentovat tvrzení, pro která nejsou podle převládajícího názoru, dokonce i podle názoru vlastních zpravodajských služeb Spojených států, jak se reflektují v běžných amerických médiích, nejsou pro ně vlastně žádné důkazy přesvědčivé. Když se vrátíme do Wuhanu, tak o jaké pracoviště vlastně jde? Dá se o něm mluvit jako o špičkovém vědeckém centru s patřičnými například bezpečnostními standardy a tak dále? Tak to samozřejmě není úplně můj obor, ale podle toho, jak se to odráží v čínském a světovém tisku, tak se jedná skutečně o špičkové pracoviště. Je to vlastně jedno z mála zařízení v Čínské lidové republice, které mají největší bezpečnostní standard. Současně ale pronikají zprávy už nějaký čas, dávno ještě před propuknutím té pandemie, o tom, že bezpečnostní protokoly nebyly vždycky úplně na světové úrovni v té laboratoři, což právě potom zakládá ty teorie o tom, že ten virus mohl uniknout z té laboratoře například neopatrným zacházením s živočichy, které tam mají jako pokusná zvířata. A tohle je teorie, ke které byste se vy možná byl schopen přiklonit, nebo se vám zdá pravděpodobnější například to, že se virus rozšířil kontaktem člověka s infikovanými zvířaty třeba na tržišti ve Wuhanu? Já myslím, že ta verze, že k tomu došlo na tržišti, je pravděpodobná. Stalo se to dříve, už stalo se to při té epidemii SARS. Jediné snad, co trošičku zpochybňuje tady tu teorii, nebo tady tu verzi, je, že k tomu přenosu ze zvířat na lidi zpravidla docházelo v jižní Číně, kde je trošičku jiné klima v minulosti, ale stávalo se to opakovaně. Čili samozřejmě by bylo jenom logické, že k tomu došlo znovu. Je trochu neobvyklé, že se to stalo zrovna ve Wuhanu a samozřejmě je trochu neobvyklé, že se to stalo zrovna ve městě, kde je právě tahle ta vysoce hodnocená biologická laboratoř. A co to znamená, že zatím vidíte ještě nějaké třetí vysvětlení, které by tuhle nesrovnalost nebo zvláštní náhodu vysvětlovalo? Ne, já myslím, že je příliš brzo, abychom se k tomu definitivně nějakým způsobem vyjadřovali. V současné době, podle mého názoru, z mého vlastního pohledu, asi nejpravděpodobnější je to vysvětlení, že skutečně došlo k přenosu ze zvířete na člověka v požití nějakého nesprávně teplotně upraveného živočicha koupeného na tržišti s největší pravděpodobností ve Wuhanu.